Velmi těžkého soupeře z elitní trojky tabulky přivítali v sobotu prvoligoví kuželkáři Spartaku Přerov. Do Kuželny dorazil celek SDS Sacká. Přerovanům se ale v domácím prostředí dařilo. První polovinu utkání sice ovládli hosté a po těsných výhrách vedli 3-0, zbytek duelu ale patřil Spartaku a hlavně reprezentantovi a nejlepšímu hráči soutěže Michalu Pitlíkovi, který předvedl výkon 641. Přerov tak dovedl k cenné výhře 5-3. Spartaku patří po 12 odehraných kolech 8. místo 12 člené tabulky. Soutěž vede Duchcov.